Ahoj, jsem Maki a vítám se do dalšího Roblox tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme Banana Eats. Není tady úplně jako vánoční update, ten teprve přijde 15. Takže od 15. se můžete těšit na vánočního banana, já se velice těším. Ale proč to dneska hrajeme? Protože tady je samozřejmě zase banan zadarmo, je to v podstatě zase za kód. Možná ten kód, pokud si nespomenu, tak ho dáme do popisku, ale asi na něj zapomenu, takže ho radši řeknu, až ho najdu. Je to 600 milion a jako získáte tohle to jako zvláštního černýho, ale mně přijde jako malý, že ten banán je takový jako menší než obvykle. Možná se mi to jenom zdá, je to takový jako obyčejný a zároveň neobyčejný banán. Je to takový jako zatím smíšený, nevím co si o tom mám myslet, mám ho equipio, takže pokud budeme banán, tak ho samozřejmě budeme mít v akci, rozhodně se na to těším a zároveň se těším, jak nám to dneska půjde. Budeme ho mít v akci. Budeme ho mít v akci, ano, přesně tak, akorát vlastně bude končit hra, takže ta byla celkem rychlá, jinak v popisku videjku taky najdete ještě odkaz na náš Instagram, popřípadě na náš merch a samozřejmě hoď tam like, komentář. Já jsem si vzal zase Maki krásně tuštičku. Já mám furt to ten česnek, cibule. Česnek, ona to je celý cibule. Jako já jako upřímně nevím, co si dát. A nebo si říkám, že bych si vzal nějaký už vánoční věci, abych naladil atmosféru, to bych teoreticky mohl, viď? Co se považuje pod vánočním? Já jsem trošku očekával, že na záda právě budu mít něco vánočního, ale nemám, jako já jsem si myslel, že budu mít, no. Tak prdlaj. Já nemám. Tím pádem pokud bude něco na Vánoce toho 15., tak si to rozhodně pořídíme, protože je pravda, že vánočního nic nemáme. I když jako já nevím, jak bychom mohli jako pojmout vánočního banána jako vánočně, víte, co myslím? Candy cane nějaká, ta furt nebyla. Jo. Fakt, já myslím, že jo, že no jo, ale jako banán, ano, ale no. Já myslím jako na záda, to nemám vůbec. Na záda nebyla. Ne. Já mám takový blbý dojem, že byla, jo. Dám asi escape, sice nemůžu voltovat, ale to nevadí, že jo, menší detail. To nikdo nepotřebuje. Já se celku těším, pokud by změnili i to lobíčko, protože ta radioaktivní zelená barva už je trošku jako toxická, už je tam dlouho. Jo, Venda tady je skvělý. Máme tady dobrý. Škoda, že nemáme něco jiného, to nevadí. Já tady asi zůstanu u toho obrazu. Dobře, ne, zůstanu tady u toho obrazu, je tam ta holka. Dobře. Mám ráda, když musím dělat puzzle s někým. Dobrý, tak uděláme aspoň tady kolečko, že jo, já taky dělám. Na zádech teda hvězdičku, vánoční, ne? Kurňa, já tady chci taky. Ne, pardon za to do prdele, ale bohužel banany nějaký dobrý a já utíkám. Já chci dělat taky kolečko, počkej, dělám taky kolečko. Nahoře ještě jedno, já jsem ho neudělal. Jako ten banán se tam totálně jako objevil, úplně zničil nic, fuj. Jo, to bylo taky nepříjemný, já jsem to tam taky teda měl, no. To mi povídej. A hele, přijde mi, že ten banán je všude. Je to taky možný. Kolečko máme komplet. Ne, mě zase sežere. Prosím tě, kam se dávají ty dorty? Já proč to nikdo nevidím. Proč jde po mně? Zase pod schodama dole. Dobře. Kurně, on mě sežral. Po druhý. Já tam ten dort chci dát aspoň. Běž pryč. Já jsem stihla teda zdrhnout, ale... Řekla bych, že se tady za chvilku zase objeví, takže jako to je trošku. Kurňa. Já jsem si toho banánu nevšimla. To fakt? Ty jsi uklouzla? Jo, já jsem uklouzla a nevšimla jsem si. Oh, no dobrý, maky. Není tady. Absolutně nevím, kde ten banán může být, ale... Jak mi já nechci kempovat, ale zároveň chci, víte co myslím, takový to, když se jako bojíte. No, hele, já jsem si kempnul do rohu na bedínky nějaký, jo, takže neměl bych být snad vidět, teda alespoň já v to doufám. Tady máme nějaký kód? Nenašel jsi ho? Hele, ne. Mně přijde, že občas mi tam blbne, že mi to nechtěl ukazovat. Já jenom klikám, jo, teďka prostě jenom random. Chápu, že se to rozhodně nepovede, ale dobře, seru na to. Ten banán je tady, nemáme tady kód? Tybogo, on je někde u mě. Budu tady dělat, že jsem hvězdička, ale na druhou stranu, nejradši bych se šla schovat někam. Že seš hvězdička? No já mám za zádama hvězdičku, jako na zádech, a ono to je pravda, kdybych mohla mít hvězdičku, takže se tady kempnu. Snad se mě ten banán nevšimne. Prošel. Ty vogo, jen tak, on se mě nevšiml. Dobrý, bych nečekala tady za těma krabicema, ale dobrý. 22 sekund.
Je to takhle nepraktické, bude dole nebo nahoře? Bude dole nebo nahoře? Nevím, nevím. Já jsem nahoře, čekám. Já právě taky. A já se tady asi neoběhnu, protože on tam dal tu. On tam dal past. Je teďka dole. Dobrý, nestihne to se nahoru, takže aspoň utečeme. Otevři se! Dobrý, fuh. Dobrý. Zvládli jsme to. Máš, že tady nějaká holka má na hlavě tu Eiffelovku? Můžete mi to vysvětlit, proč? Nechápu. Asi, nevím. Máš hezkou hvězdičku. Že jo. Chtěla mít asi na sobě anténku. Asi aby přijímala přijímačem něco, nevím. Co? Bože. Já už když tak, kdyby náhodou, pokud budu teda samozřejmě banánem, to nikdy nikdo neví, mám na to 25%, takže teoreticky možnost tu je, tak jenom chci podotknout, že jsem si už ekvipnul krásně holiday banány, které jsou jako pasti. Takže doufám, že se mi to podaří. Dobrá. Maki. Ano. Běž do háje. Vážně? Hned si věděl, co? Jo. Přijde mi, že ten banán je trošku sprclejší než obvykle, takže jako mně se to líbí, že takový menší mi přijde, takový prostě jako je menší, nebo asi není, ale mě tak prostě jako na mě působí, nevadí. Jsem teda malej banánek, který prostě tady hned někoho sežere, sem třeba dáme nějakou past, že jo, a se neřekne. Zároveň tady jdu ne, třeba do knihovny. Ale Venda tam byl, Venda tam byl. Vážně? Ne. Já tě chci sníst, Ne, ne, ahoj. Ne. Díky se. Jako fakt. Nevadí, tak jdem dál. Aspoň jsem rád, že jsem ti utek. Je, věřím. To věřím. Tak tady třeba vlastně je tady někdo. Vypadá to, že ne. Určitě ne. Rozhodně ne. Tady třeba dáme další past, že musíme teďka ty pasty, já většinou vždycky na to strašně zapomínám, že vůbec ty pasty mám jako. No já na to zapomínám tak třikrát víc jak ty, prosím tě. Tak, teďka jsme zase sežrali někoho, tady máme další týpečku. Pojď sem, Eiffelovko, Eiffelovko. Eiffelovko, taky to poznávací znak této holky, je to Eiffelovka. Je to Eiffelovka. A teďka tady sežerem další holku, tamhle je týpeček, který skáče, tak sem dáme taky, tamhle to, ale Eiffelovka ještě jedna, ty zdrhneš, ne to není Eiffelovka, to co já to má na hlavě, ty vrdu, myslel, že řekne, že to Eiffelovka ještě žije. Eiffelovka nežije, kde mi někdo uklouznul? Já to nebyl. Věřím, že jsi to ty nebyl, uklouznul mi další člověk. Sakra, jsem lezla teďka špatně. To jsem taky nebyl. Opravdu? No já zatím jsem ani jednou neuklouz, teda krom tak tam před tebou, že jo? Dobrý. No jasný, jasný. Ale chápu, já jsem tam dala totiž banán přímo před dveře. No jasně, já třeba trošku nechápu, tady teďko jsem potkal 3 nebo 4 lidi. Ne, Maki. Jsou uvnitř, viď? No ne, jde o to, že 3 nebo 4 lidi jsem potkal s dortem a že by ten dort šli odevzdat? Ne, to nejdou. Já spíš prostě nechápu, já tady mám lidi, kteří prostě jsou v tělocvičně. Já to vidím, no. Prostě nic, jenom tam tak no, jako to je, skáč, to jsou přesně ty lidi právě s tím dortem, o kterém jsem právě mluvil. Já nevím jako proč, když ten dort teda mají, takže tam prostě stojí na místě a čumějí, jo. Mně nám chybí jeden dort, jeden podělaný dort a oni tam prostě stojí a dementně čumějí. Já to nechápu. Nepraktické to je. No, jako je nepraktické hrát s dementama, to je spíš to nepraktické. To věřím. Tamhle vidím Eiffelovku, jdeme si pro Eiffelovku. Jela jsem jí tam, vidíte tam, teďka tam zašla a zašel tam druhý člověk. Pojď sem, týpečku. Eiffelovka zašla sice sem, ale teďka mi tady vyleze. Jo. Pojď sem, holčičko. Mám tě. Druhý týpek tam trošku jako sežraný, koho tam máme dál? Někdo tam sebral něco do prčic. Proč tady nejsou dveře z druhé strany? To ti nepovím. Já taky ne. Jinak teda stále Maki uší. Já už můžu utéct. Ne. To beru. To fakt jako beru. Dobrý. Já jsem spoko. Věřím. Ale aspoň jedno jsem si tady ještě sežrala.
druhýho si sežeru. A třetího si sežeru, blbci, všichni šli s tou jinou dírou. Jako, já jsem teda třeba očekával, že teda na to, že Maki po dlouhé době, nebo po dlouhé době hraje banána a za banána, tak jako, že jí to půjde, ale že takhle málo jich zabije. A já si myslím, že dobrý. A tady týpek nechápu proč, ale... Proč za tebou poběžím, WTF? Chápete to? Nic, to necháme bejt. Já si tam už pro něj nejdu, nechápu. Nic nestihne jít do toho exitu. WTF, proč? Proč by tohle někdo dělal? Nechápu. Ale díky tomu, že jsem byla banán, já tady hezky můžu ukončit, sežrala jsem se 4 lidi toho pátýho, nebudu počítat. Já vím, proč to ukončuješ, protože nechceš, abych byl banán já, když mám 31%, viď? Vidíš, to je taky dost dobrá možnost, ale ne, tady to hezky ukončíme, já doufám, že se vám to líbilo. Příště se uvidíme snad u toho vánočního updateu, já teda si myslím, že 100%, ale to uvidíme až po tom 15. Takže tak, mějte se krásně a čus. Choose.